Závěrečný týden byl jedniček LEC a rozhodnutí o to, kdo teda doplní tuto posmečku, protože 4 týmy, ty už tam takhle máme ready, ale pak ty další 4 místa, ty jsou hodně otevřený, některý týmy jsou samozřejmě k tomu blíž, ale hodně týmů už na těch dvou výhrách budou se otorovat. Jedním z těch celků budou Heretics, který se utkají v tom úvodním zápase proti Fnatic. Rovnou můžeme vletět na ten draft, který ten na nás čeká. Samozřejmě první zápas dneska našich českých zástupců. My pak ale hlavně Fnatic, že taky můžeme držet palce, ale tady už jsme v klidu, tady nemusíme stresovat, ale Vitality a GX, Paťa, Jackis a samozřejmě Karzy, tak tam to bude o to důležitější. Takže pojďme do draftu, pojďme se podívat na to, co si pro nás Fnatic a Heretics připravili do toho posledního týdne bylo jedniček a hlavně, jak plánují Heretics teda dosáhnout na tu top osmičku. Bylo by to velký zklamání, kdyby tahle sestava na to nedosáhla, posléze nejela ani na Worlds. Takže Heretics musí zabrat a očividně to bude cestou Skyligu a Skarner nám prochází. Ajajaj, to zkoušeli týmy minulý týden a my jsme s Feldou napočítali 100% win rate minulý týden. To je čtvrtý Skarner, pokud se nepletu, Tome. Aha. 100% win rate, že jinak samý bany na Skarnera. V banu nedalí proti Jankosovi. Zajímavý pick pro Razorka je ten brand. Měl jsem za to, že by tenhle pick že mohla nahradit Zyra, vzhledem k tomu, jak je rychlejší v tom clearu. Ale očividně některé týmy stále budou mít preferenci na tenhle pick. Na straně týmu Heretics ale je Sejuan, je to taky docela zatím šampion, který demoluje LEC. Korky solidní midlaner. Andra vypadá hodně robustně. Jo. Jako z nasadí, že jo, to je smysl moně takhle. Jako myslím, spárování Mordekaiser může být odpovědí. Toto Skarner na top lane, poměrně nepříjemný matchup. Naží to samozřejmě úplně všechno, ale jo, Skarner, který prostě chce najít do fightu s Edgekem, někoho zasunout na dozdi a pak chytnout ideálně víc hráčů z Impale, tak jeden z nejlepších léků na to, nebo receptu, je Death Realm. Prostě Wunder odnese Oscara do Brazílie a bude to dobrý, takže Morde, na to se hodně těším. A Heretics teda, jak ten draft tam začal velice klasicky, veselný kerička, tank v džungli, tak ten Morde takhle. Tomu přidává trochu koření a bylo to docela potřeba, protože jinak by na to Magic na ten nedostatek Magic poškození mohli Heretics trpět. No a jo, Ezreal, anebo Var Iovarus, anebo Noah Iovarus. Double tady to můžeme dost provazovat. Tenhle moment, můžeš si vybrat. No tak uzavřou engage supportem, to samozřejmě není tak moc zajímavý, ale ta kombinace Ezreal Varus, ta v tuhle chvíli ještě může poměrně hodně motat jednotlivý linky týmu. Fnatic, tým Heretics, ti teďka potřebují vybrat pro sebe taky jenom supporta. Taky asi nic úplně extra zajímavého. Tým by jenom vezme engage, nejspíš toho Nautila a tím uzavřeme. No, to byl Alík. Nebyl Alík. Asi v pohodě proti TRL. No a zajímavý drafty, Tome. Že máme Skarner, Mordekaiser, takhle matchup, něco, co určitě si Heretics takhle připravili, protože jinak by nenechali Skarnera open, teprve čtvrtý pokus. Co se týče týmu nechávat tohohle Škorpiona, zatím neúspěšný, ale uvidíme, jak to půjde v téhle hře. No a brand u Razorka. Vypadá to Varus midlane pro Máru do toho matchupu proti Torkimu. Jo, Mára se asi nechal inspirovat Jackisem, protože ten takhle u nás v Lecku s tím to Varusovi tasil jako první do midlane. A na té, nebo tu první rudy, to Jackis hrál tenhle split, tak to vypadalo mega dobře. A protože to se bylo i proti Márovi. Takže Mára zkrátka vidí tu sílu v tom Varusovi na midlane. Taktéž a mě se celkově víc líbí, že ten Varus skončí na midlane a ten Ezreal na botu, protože botlane Ezrealové byly trochu úspěšnější. A jako nevím, jak je na to Máru Ezreal, nechci Máru podceňovat, ale myslím si, že radši svěříš to Ezreala Noahovi, protože společně s Karzem, tak Noah podle mě bude jeden z těch nejlepších hráčů Ezreala, co tady u nás mám. Jo, snad jo. Zatím ten Ezreal vnímán jako hodně silný pick, ale úplně se, řekl bych, neprojevil. Jakožto pick, kterého hráči ovládají do těch 100%, takže jsem hodně zvědav, jak se nám to posune, jestli týmy možná budou tenhle pick více ignorovat, a nebo naopak, jestli stále ta popularita tam bude, a akorát bude hrát líp. No tam jako stojí tak u té zdi. Zatím žádný spell. Jo, jako nemít kvěčko na start lane phase, to se nepříjemný, ale zase co by s tím moc Jankosovi třeba ale pokazit jako tu, ten jungle start. Je to zajímavé, přijím, že pošlám teda Oscar takhle stojí, když možná jenom čeká na reakci, kdyby náhodou někdo z Heretics procházel po té Vardě, kterou tam položil Fnatic. To se neděje, takže Oscar se jenom stáhne a
Začíná standardně kovačko, tohle je dobrý chunk. Jo, na Flakera s tím posledním Mystic Shotem. Potion musí být vypitý. A tady Heretics už budou prohrát ten level, namáš k tomu ještě Alistara. Potlenka Heretics bude pod velkým tlakem a jakýkoliv další damage, co Flaket inkasuje, tak ten už nemá jak si dohýlovat. Jo, tohle je hodně drsný. Tohle je hodně nepříjemný pro Heretics, kteří teďka nemají úplně jak hrát tu linku. No a Ion se budou snažit i zónovat tuhle dvojici od CSek, což je samozřejmě takhle z začátku extra nepříjemný. Trimby je ten, co teďka dostává tu nálož a CSka se pálí na obou dvou stranách teda nakonec. No a Ion preferují dávání damage před farmením, ale vzhledem k tomu, že Flaket je taky na nule, je to víc než v pohodě. Jo, mi se to líbí. Flaket, myslím, že možná z jednoho minu nás přišel o XP, takže pokud takže no a myslel ty tři minuty, tak znamená, že aspoň trochu expu tam přišel níveč pro Flakera, který byl, tak to beru rozhodně jako fajn. Janko se našel na topside, půjde směrem do botu, úplná klasika. Razork, já to stejný, takhle jenom na druhé straně. Taky zatím klasický full clear. Level 2 už je tady ready, samozřejmě Alistar pořád dobrý v tom, že může zrušit. Turel, Trimby s defenzivním pulverizem. Flaket musí použít svůj cleanse, ale na to stálo flash. Damage tam nezvládlo tolik procpat, ale pořád ten tlak držíš. Razork ten samozřejmě velice rychle s tím brandem, co se týká toho clearu. Není to úplně zera level. A vidíme, že ani Seju nějak nezaostává na druhé straně. Heretics nakonec se můžou sfarmit, tady Telmanio nepodvěží, ale dál budou inkasovat poke a pak jenom pozor na Jankose, který se bude nacházet u botlane. 100% já jsem byl překvapen, jak moc agresivně šel Jun ze svojí rail dopředu. To bylo poměrně přehnaně, vzhledem tomu, že Flaket jenom klecnul. A šel pryč. Na topu, Tome, rozumíš tomuhle matchupu nějak víc, kdyby se to mělo lámat, kdyby měl tenhle Mordekaiser začít otáčet tu situaci proti Skarnovi, protože ten začátek vypadá poměrně rád. Jo, jo, je to tak. Ty první levely, že obecně Morde má slabší, ty první levely, takže myslím, že se díváme asi klasicky jako hodně Morde matchup na ten level 6, na ten Death Realm. Jestli pak ten Skarnovi tě bude muset respektovat, nechá tě aspoň pushovat. A výborně Wunder. Wunder stihne, nestihne ten recall, no možná měl tady radši procpat, protože Fnatic půjdou dajovat. Jak to Wunder zahraje, vyhodí svoje Ečko, ten kůl najde teďka pryč v tu chvíli Fnatic jenom. Najdou Demolish Pork ještě na věž, Oscar čeká, Wunder flashne. Nakonec se byl dostrpý, ale Oscar flashne ven, umře ale na tu věž, takže nakonec Wunder double ještě kill. S tou Tureditem bere double kill. No a Fnatic čekali možná až příliš dlouho. Jo, Oscar začal tankovat poměrně brzo, vzal ten první tower hit. Nevím, jestli to bylo něco, co Fnatic plánovali, vypadalo to, že úplně ne. A nakonec teda výborně Wunder utáčí tu situaci, přestože ten flash vypadal, že přišel brzo. Tak stačil k tomu cíli a máš ten trade 2-1, Jankos navíc teďka směrem na Máru, ten musí flashnout a možná to nebude dost. Ještě ten stun, stačí to kvéčko, Zwyro. Nachází kill na midlane, Jankos hnedka s prvním výletem do midu pálí Márově flash. Až je to potom, co Mára portil zpátky na linku, což je to nejvíc bolestí, protože všech těch 10 milionů se spálí, přebere Razork, ale to znamená, že Mára teď bude v nějakým menším deficitu. Tohle je hodně nepříjemný začátek. Pro Fnatic jedna akce, z druhé strany ta je úspěšná a ta akce, kterou Fnatic sami udělali, ta se úplně nepovedla. A Wunder má díky tomu že možnost koupit botičky, být poměrně safe, takhle minimálně proti Oscarovi T1v1, eventuálně začít přebírat tu kontrolu. Alespoň, že Razork je rychlejší v jungli, má lepší farmu než Jankos, má rychlejší tempo, díky tomu teďka bere draka víceméně na spawn. Je to tak, takže první neutrální objektiv pro Fnatic, aspoň takto, ale Heretics explozní early game, že často i Wunder byl chvilku na rozhovoru a tam zmiňoval, že ty hry, které se Heretics naposledy nedařilo, že často tam spaskali právě něco v early game, udělali fakt hloupý chyby, no tak tady Heretics dělají výborný play a naopak Fnatic dost chybují. Na této play myslím si, že možná se tenhle ten dive předpokládám a uvidíme to spolu do Wundra, to je dost cool, protože ty jsi bejtil to Ečko od Wundra, což bylo hodně důležitý, tady bylo konce chvilku na cooldownu. Ale já si myslím, že kdyby Oscar jenom navolkoval na melee range Wundra, tak je téměř nulová šance, že Wunder zareaguje s tím flashem. Ten narveš toho Mordeo do zdi, teďka jak vypchal ten štít, ale je pravda, že Wunder použil dobře ten shield, takže Fnatic možná nevěřil, že ho brsnou. A pak Oscar těsně umírá, nějaký ty otazníčky, co jo, padají na to play na spokojný Wunder. Razork mohl flashnout tu druhou taritu snad, ne? To mohl úplně v pohodě. To vypadalo, to je taky asi to nejjednodušší řešení téhle situace. To vypadalo hodně zvláštně. Oscar, když tam začal tankovat, tak naopak jsem měl nechat zabít bez použití flashe. Předpokládám, že
to bylo navíc, ale Oscar měl možnost jít pryč svým Summoner spellem. Rozhodl se proti tomu, jsou tam teda ty dva killy. Vidíme, jak se s ním tam tak dále vypořádají. Mají možnost hrát oba dva ty objektivy, protože Draka toho už získal Razorku hodně brzo. Jankos teďka směrem na stejnou stranu mapy, level 6 pro Razorka k dispozici. Jankos tam potřebuje dva kempy, takže poměrně ještě daleko. Trenby se taky nachází u midlane, tady uvidíme znovu situaci, co se vzala na medu, kterou jsme měli během toho replaye. Co běžel předtím, Zvajro vysypal Máru a jo, sebral solo kill. Dobrý, pohoda. Ten rybali teda takhle, že Mára chtěl přijít zpátky na linku, ale no, Mára nám to trochu fidí. Druhá smrt, ale teďka už to nebylo gingem, že jo, tam je to ještě pochopitelný. Tohle byla prostě jenom surová jedna venička, kdy Zvajro věděl, co si může dovolit splash advantage. Jo, a my se budeme v průběhu dneška i zítřka hodně bavit o tom, jak jsou na tom týmy, koho budou hrát, jaký jsou jejich postupové šance. A tým Heretics hrají Fnatic a zítra hrají G2. Teoreticky opravdu nízký postupový šance, Trenby musí flashnout z téhle situace. A kdyby tady Heretics byli schopni upsetnout Fnatic, ty tři výhry, klidně minimálně forsovat nějaký ten tiebreaker, to už by mělo být možný. Jo, ty jsi říkal, že spousta týmů tady je v tom chumlu, některý mají větší šance než ostatní. Ty některé týmy jsou KC, protože ti mají o jednu výhru víc. Yeah. Ti jsou takhle napřed a potom jeden tým je behind o jednu výhru. To jsou MDK, kteří teda vypadají hodně tragicky, co se toho skóre týče. A pak ta čtyřice těch dvou. Že? Dostaneme a pak, jak říkáš, Fnatic. Ne, Fnatic. Yeah. Heretics, Vitality. GX, ty jsem chtěl říct. A Rogue. A Rogue. No. Minimálně tři z těchto týmů musí postoupit, pokud počítáme s tím, že MDK by měly být mimo, že? Mm-hmm. Takže minimálně dva, což samozřejmě je hodně zajímavý. Jde o to opravdu sebe vypotit všechno, co v tobě zůstalo. Na ty poslední dva hrací dny můžeš bojovat ještě o hluboký takhle run těchto playoffs a potenciálně se dostat i do toho season final. Mm-hmm. To je pěkný. Všichni hráči Fnatic taky běhají z báze. To jsem hodně dlouho viděl v nějaké emotivní hře. Všichni se jako signory koli a Fnatic teda společně nabíhají na Rift, protože nám to pěkně ukázali. A zatím Wunder se drží tu prvou výhodu, hlavně pro Fnatic problém, že ty máš tu jednu šanci zastavit Mordel, cože? Jo, pojď. Jo, že ty máš tu jednu šanci zastavit Mordel, což jsou ty první levely. A ty jsi mu z toho dal double kill. Jo. A na tuto plenu se znovu nepodíváš. Tuhle šanci Fnatic znovu nedostanou, protože je tam Death Realm a Wunder prostě přemlátí toho Skarnera, to je na vnitř, to bude v pohodě. Je potřeba trochu stabilizovat tu midlane, protože to právě je 1000 goldů a Zvajro bude hodně brzo na té Triforce, ten Muramana build, který opravdu je právě ten nejsilnější, protože právě, že Joey to hodně zavedl. Viděl jsem ale i pak nějakou chvíli Korky bez Muramany a možná z toho důvodu ten Korky byl pro mě trochu jako underwhelming, že nebyl úplně dostatečný. Já teďka potkám Korky pokaždé s Muramanou a ten jump je insane s tím. To je jako ten rozdíl, jak ten Korky benefituje s touhle, to musím si, že naprosto zásadní a za mě by to mělo být z mýho, prostě z mých observací vždycky ten byl. Jo, že jo, Gen.G ti nám trošku diktují metu, Zyra od Canyona taky, potom co i první piknul Elio a takhle, tak se potom hodně rozšířila. Tenhle byt na Korokyho, ten se stal tím základním buildem a víceméně to zaběhlo stabilitou. Na tyk, tedy nějakých 1400 behind. Nakonec přišli i od ty Void Grabs, ty jako jste ta securenou. Razorku úplně tam neměl podporu svých spoluhráčů, aby chtěl kontestit a raději se věnoval dalšímu clearování, ale Jankos dělá dobrou práci v tom, že drží tempo společně s Razorkem. Takže on sám se nepropadá nějak behind a ta situace na midu je jaká je a Zvajro ne ještě v tenhle moment, ale skutečně bude mít tu Triforce hodně brzo. Na chvilku jsme taky swaply, hodíme. Jestli botlinka Fnatic bude směřovat zpátky do botu, protože Flaket tam byl ponechán sám, Trenby ten byl po mapě, ale Flaket v jedna jedničce ho skanner opravdu nemůže ohrozit, takže takhle si mohla free farmit, což když jsme viděli, jak Flaket s Trenbym byli pod tlakem proti Noesuinem, tak to si myslím, že je fajn. Naopak Fnatic zase dali trochu čas tomu skarnerovi, aby se nepotkal chvilku s tím Mordem, jenom si free farmil taky proti té Zeri a získal aspoň svůj první item. Heretics jsou na tom Drakeovi. Fnatic mají TP na Oscarovi, Fnatic by tohle klidně mohli hrát, flashe jsou tam připravený a velký ultimátky taktéž. Junoš pozicuje, Zvajro s dobrým poukem a Ránchá něco málo, je to Wunder, který pozdraví Marka Brázdu, veme ho do Death Realmu. Mára má sice svůj flash, ale tohle nemáš jak uhrát, ještě dbat Pulverize do Juna, ten se stane podvěž, Heretic získávají kill a domlátí i toho Drakea, na kterém jako celou dobu byl. Tady se očividně nepočítalo s Wunderem, tady se nevědělo o tom, že Mordekaiser přichází a Fnatic
možná měli tu možnost se stáhnout do něco dřív, ale vzhledem k tomu, že neměli plné informace, se snažili je pokukovat. Kdyby náhodou mohli najít nějaký odchyt, kdyby náhodou našli i angle pro Oscaru v TP, tak se neděje a je to kill jako bonus, třetí už pro Wundra. Ještě k tomu Drakovi a velmi vydařený začátek pro Heretics. Mara hnedka, jak mám viděl to Mordeo, tak mu jenom problesko celý jeho život před očima a víš, co tě čeká, protože my samozřejmě sice takhle z té Spectre pozice nevidíme Defrealm a člověk si může říkat, že Mara měl svůj flash, ale obávám se, že ten Defrealm končil tak akorát u té zdi a že Mara tam neměl žádnou skulinku, kam by mohl flashovat, i kdyby, tak nejspíš Wunder tam jenom protáhne ten flash a tradeneš to, takže Mara jenom takhle přijal Soul Smart. A Mordekaiser Pick zatím slaví úspěch v rukou Wundra týmu Heretics. Heretic nakonec jají ty grabíky. Co Heretics, mohl by tady nějak reagovat? Wunder má teleport za chvilku, ale bez Defrelmu. Nakonec jednoho grabíka smajtne takhle Jankos, takže 4 pro Heretics, 2 pro Fnatic. Na draky máme srovnáno. Na peníze stále vedení 1000 gólů Trimby. Ten najde Yuna, Flaket dešne, ale je hodně deep, nicméně Yun bude smazán předtím, než zvládne cokoliv udělat. Brand ultimátka nedělá solidní škody, ale nedostatečný, aby Fnatic byli schopni získat nějaký kill naspět a Heretics berou svůj šestý zářez tuhle hru. Natic tady nestíhají, jo. Heretics se vůbec nebojí. Hrají tady tyhle early akce a jakoby je ten první dive hodně povzbudil. Ta pozice v téhle mapě je pro ně velmi dobrá, stále ten litr na midu. K tomu nějaký drobný výhod, je to pouze Razor, který vede na straně týmu Fnatic. A to je kolikrát očekávaný vzhledem k tomu matchupu, co v jungli má a opravdu Heretics. Na moment. Dělali všechno správně a ukazují, že ten poslední týden jako je pořádná řešba. Jo, je to tak a Fnatic budou muset doufat toho Skarnera asi. Ten je o 100% win rate tady v LEC. To je stále velký argument, proč Fnatic jsou stále v té hře, jsou v pohodě, mají Škorpíka na topu. Ale jo, ten Morde je velkou odpovědí, jak v té jednovenčce, ale v těch teamfightech. Oscar nemůže jen tak někam flashnout, že ho Simpalion nebo tak. Zajímalo by mě i že pokud Skarner chytí nějakou impalem a ty ho vyultíš, tak já předpokládám, že on dropne ty lidi. A nebo je tam nějaký hrozný bug, který třeba dostaneme. A nebo feature. A bude veselo, bude veselo. To je druhá možnost. Jo. Těžko říct. Jsem se tam, jestli se k tomu třeba dostaneme. Heretics. Je samozřejmě... Nebyli raději, kdyby s tím takhle mohl vysvobozovat. Ale uvidíme Humanoid na midu. 0-3-0 opravdu. Nedaří se jeden gang, jeden solo kill a potom to byl vlastně druhý solo kill, že jo, akorát od jiného hráče, ale jo. Tam je to pochopitelnější, když je to Mordekaiser, proti kterému úplně outplay potenciál nemáš. No, tým Heretics připravení ve čtyřech hned po spawnu vzít podle Heralda. No, Mara dal pozadu 1000 gólů, teďka má aspoň svou opportunity. A Zvajro celou dobu hrál na té Triforce, takže tam Fnatic neměli úplně tu sílu z midline. Razor aspoň má svou Leandres, hraje Electrocute. Tuhle růž, jo, často je to, nebo častěji je to Conqueror pro brand hráče, ale Razor, která trochu víc to nárazový. Poškození, což mě překvapuje proti té kompozici, Heretics, tady bych si spíš představil ten Conqueror, samozřejmě jasný Elektro ti pomůže v nějaký medle skirmishi, v nějaké brzké dva, dvojice, třeba trojice, ale to Elektro ti možná bude trošičku chybět. Wunder bude naháněn, musí flashnout, z toho stunu bude po tou věží, ale je tam připravený Defrealm, tohle nebude jednoduchý dive. Juni v Defrealmu. Wunder ale nejspíš Juna podle mě nezvládne domlátit. Jun je moc tanky, takže by to mělo být v pohodě. Jun koupí čas, teď už tam není ta ultimátka. Oscar nabere věž úplně v klídečku a velký shutdown. Co odnáší Mara, na druhé straně mapy ale Heretics neotáleli a odnáší si celou tier 2 a s tou přichází samozřejmě pěkný cash-in. Jo a možná ještě i charge do tier 3. S Heraldem opravdu byli Heretics dostatečně rychlí a i přes ten shutdown to tohle asi nebyla situace, která vychází pro Fnatic pozitivně. Ty dvou běžím, které jdu za jednu, Heretics posouvají. Měl se svůj gold lead o něco málo nahoru, 2500 zhruba v tenhle moment. Jankos dokončil svůj varmok, Wunder pořád bude extrémně silný na midu. Zvajro vypadá, že bude úplně nejdůležitějším hráčem svého týmu. Takže Oscar dohnal tu nevýhodu, ve které se nějakou tu chvíli nacházelo, i když samozřejmě nebylo zase nic obrovského. Na medu tam nám to ale narostlo. Naopak. Heretics teda bude silnější na midlane, hlavně až tam popne ten druhý item. Pane minu, ještě budeš takovat. A to stejně platí u Máry, ale až tam bude mít Zvajro celou Muramanu. A to, že ji bude mít prostě dřív než Mára. Když oportunita je celé vnější než Triforce, uvidíme, jak to vyjde, ty Power Spike, ale momentálně Heretics si securenou tohle druhého draka.
jsou v tom komfortním vedení těch 2000 goldů a Zvajero, ten se ještě nabere naši penízky, to mě připomíná Silkový a Korkyho ze včerejška, protože ženy prachy jsou na Zvajerovi. Jo. A Zvajero, budeme se tát. Zvajero možná ne úplně zatím nejlepší split, ale v tenhle moment má možnost protáhnout svůj tým na velmi důležitou třetí výhru, ale tady je hodně agresivně, netrefuje těsně svoje kvído. Nebyl tam range, pořád ale tier 2. Hodně solidní, Oskar stihne naportit zase na tu svoji spodní, kde bude bránit proti Wundrovi. Celkem zase solidní práce od Fnatic, že nachází tyhle rotace. Mm-hmm. Tohle je super, na medu nám ten deficit nestoupil, i když Zvajero vzal tu tier 1 na botline. No a dostanete ledničku na hlavu a jo, dámy a pánové, tohle se Giovanni proti Ezreelovi. Tohle je prostě Jankos, který nám mlátil, no a je tam ještě heal, OK? No a to nabejtil, ale už je tam plaketa. No a tady nemá svoje kamarády, tak chvilku to je pan nadějně, ano a tady padne o co už, ten kill, nakonec se bere to keríčko a jo. Plaket teďka může vřele poděkovat svému junglerovi. No, ale bylo to obvious celou dobu, že Jankos nechce zabít svého soupeře, že to nechává Flaketovi, že ví, že heal je důležitý. Takhle pro Marksmana. A jo, Ezreel tady dostal prostě na čapáno, Giovanni si ho vyhmátl a klidně by to mohl být ten solo kill, kdyby ho takhle Jankos chtěl, což se úplně nestalo. Protože 600 goldů teďka mezi Marksmany. Mhm. Nám to tam narostlo. Tam Fnatic byl trochu smutnit, protože tam zdoufal, že s tím Ezreelem měl tu silnou lane phase za začátku, že jo, tlačil jsem na fakeda s Trimbym, ale nějak se nám to do té hry neprojevilo. A teďka ještě od souhůř. Tak Flaket si pozbíral dva killy a mu na tom druhém itemu velice brzo a jakmile Ezreel je pozorovat ta itemizace, tak ten jump vypadá hrozně slabě. Akorát to dohnat vždycky nějaké nebo můžeš najít, ale když prostě ty itemy nepadají včas, tak hodně trpíš a to stejný platí u Máre, že jo? Ty máš takhle dvě keríčka, které prostě nestíhají úplně ty power spiky. A jak to pak chceš dohánět ze strany Fnatic? My kolikrát vidíme u těch Ezreelů, ne že by to vypadalo špatně, ale že ty nejsi schopnej z toho early game vytáhnout maximum a potom ten champion nevypadá až tak broken, jak ho možná některé týmy vnímají, tohle ještě k tomu. Ukradený red buff. A Heretics utíkají s touhle hrou. Možná ne úplně na peníze, ale minimálně na ten momentum, na to, jak si věří, na to, jak vypadají, tak velmi fajn, jako zproti třem, tohle úplně není ten cíl. Kdyby si chtěl nacházet jakýkoliv damage, pokud nebude damage letální, tak Jankos vyhýluje. Heretics mají zálus na tu tier 2 na botline, kde se nedostanou. Ta vlna není z velká, tři hráči Fnatic to bez problémů vyčistí. Má aspoň mohl chvilku bezpečně farby na topu. A Fnatic si to pohlídali, nedělali žádnou velkou chybu, když jim Heretics spali do jungle, ale je tam dost dobrá vize, kterou si tímhle zajistili. Heretics, i ty kontrolky bude chtít se brzo posunout, protože tam jich hodně sedí takhle v té řece. Na to draka to bude dobrý za ty dvě minutky, ale jo, Heretics už jednu kontrolku mají to red buffu, něco málo svíply. A dál připravují Fnatic o ty informace a Fnatic se musí bát udělat jenom jeden jediný krok do své vlastní jungle. Jo, přesně tak. Je to hodně nebezpečný a je důležitý pro Heretics, aby drželi tenhle tlak a aby ho využívali k tomu, aby měli kontrolu na mapoje a potom získávali neutrální objektivy. V tenhle moment to vypadá velmi nadějně pro ně směrem na toho třetího draka. Udělají velmi dobrou práci v tom securování a opak Fnatic na těchhle power spicech ne úplně 100% ready. Plaket dva itemy, Zvajero rozestavil třetí. Navíc by měl být schopný dostakovat Muramanu, to by měl stíhat, zatímco Mára ten stíhat nebude. Možná Noah, ten pokud dokoupí item, je to tak, tak taky má možnost tam být včas. No a Drak vypadá, že bude tím dalším cílem a potenciálně další akcí. No, bohužel pro Máru Varus takové tu Muramanu docela pomalu. Mára bude nalezen v 1v1, než instantně musí vyultit, flashnout. A je rád, že žije. Zvajero je teďka neskutečně silný. A je to Oskar. Tak je celý dva vly, ale Oskar, ten si posvítí na tohle Korkyho. A vlastně sice Zvajero si lítá na vrtulníčku, ale teďka bude nánět jeden velký hrozivý skarner Zvajero, ale stihne zabít Máru. Ještě předtím, než padne, nicméně Wundrot, může svobodit celé situace Oskar. Je v defrailmu dost tanky, takže Skarner nakonec nemá úplně problém s ním morde. Ale Heretics už vládí získat ten kill, do toho ještě Oskar ztrácí dobrou půlku životu. A Heretics můžou dát tlačit na Fnatic. Jo. Tady to ani nebyl defrailm o tom, aby si našel ten kill, ale hlavně o tom, aby si zachránil Zvajero a to se povedlo na jedničku. A Mára umírá po čtvrté a opravdu Zvajero má fantastickou hru. Dostakováno jest na Muramaně.
drak za 20 vteřin stíháš dávat reset, nemáš úplně třetí item, ale je to jedno. Mára se bude muset připojit maximálně teleportem, ale sleduj tu linii vize, co Heretics mají v enemy jungle. Tohle nebude úplně situace, která by byla hratelná pro Fnatic. Jo, jo, tohle výborný. Celkově po celé mapě, že není to jenom jedna strana, je dost rožnutá ta spodní kvadrant jungle. Fnatic, ale i kolem Barona, tam Heretics se rozhodně taky nestrádají na tu vizi. Fnatic teďka dostanou malou šanci se zbavit těch ward, co tam najdou, ale nejspíš všechny pozbírat nezvládnou a pořád Heretics udrželi svou botlane u Barona, protože ví, že tohle bude ten další objektiv, o který budeš mít zájem. Dál Heretics se teda motají kolem té botové ty dvojky a dávají velkou důležitost, protože ví, že tam prostě leží jenom velký pytel peněz, který se takhle můžou nabrat. Tu zatím Fnatic brání, ale na základě těch odezvaných killů ta výhoda nám trochu narostla. Heretics vedou pěkný 3000 gólů a teď možná potom co získal Drakea a potom co už je Baron docela hratelný, tak se přesuneme z té botové té dvojky směrem k tomu Baronovi. Zvajro ten může dál tlačit na bot, protože Mára ten musí hrát s obrovským respektem na té botlane. Teďka to nedokázal v tom posledním plánu. Jo, chudák Mára víceméně od levelu, kdy dostal ten první gank, tak to má extrémně těžký v téhle hře. Ten Varus pick se teda úplně mu Fnatic zatím nepodařil. Možná, že kdyby tam byl ten Ezreal na midlane a mohl mít dispozici ten Arcane Shift, aby to bylo hratelnější, ale samozřejmě Varus jen kolikrát je sedící kachnou, jakmile už je takhle behind. A ostatní protihráči mají možnost jí naskakovat. Nebo tu teda Oscar, který bude víc pohodě samozřejmě proti Zvajrovi, kdyby se tam s ním potkal a jakmile Mára grupuje se zbytkem svého týmu, tak se nemusí aspoň tak moc bát o svůj život, ale Heretic zase koukají, Trimby může na někoho naflashovat. Je tam dokončený Warmog, což je taky velký rozdíl, kud Jun má zatím jenom ty komponenty. Jo. Tak to půjde znát. Heretic rovnou v pěti nabinu toho Barona a vynutí nějakou odpověď od týmu Fnatic. Trimby, ten tam čeká za líkem v zádech enemy týmu. Kluka životu už je pryč a tohle je hodně v pohodě pokus. Humanoid se snaží najít Trimby, ale Trimby úplně nedostává damage a naopak Heretics to můžou otočit. A nebo Wunder vezme Razorka do Death Realmu a to lebe Baron. Jo, Wunder to kompletně vyřešil, k tomu ještě hubral Razorku hodně životu u Impale, ten je dobrý na dva hráče. Junou prostě toho fightu Fnatic by tady mohl vyzbírat solidní množství killů. Dva pro ně, KV4 ve trojce, Flakec se zabíjí Juna, ale Fnatic pokračují dál, nakonec ne, Jun ještě přežívá. Co Oscar, ty kolony tam nejsou bez Impalu, nemůže nikoho načapat, Flaketovi běží ta ultimátka, pozor na tu Zeri, Zvajro ještě musí jít ven a Fnatic sice ztratil objektiv, ale v tom fightu vzali tři killy za jeden. Jo, tam se to úplně nepovedlo, že jo, Wunder dostává hodně damage Death Realmu, zároveň na straně Trimby dostává hodně poškození. To uvidíme v rámci tohohle replaye. A oba jsou teda hodně low a jsou mimo tu situaci. Wunder potom extrémně vytažený, Oscar to takhle může hrát, Trimby naflashuje jenom na Oscara, to není úplně moc a Heretics se takhle nebyli úplně schopni teda poskládat dohromady, ale pořád mají Barona na Shora a ten Gold Lead si myslím, že bude hodně podobný. To se nám taky projevilo, kolik to vydržel Oscar, že jo? Protože tady Oscar není jak fídle s tím Skarnem a tankoval dvě dost silný carryčka. Jedno ještě teda, nebo tam bylo dva půl, tomu pro Zvajra i pro Flaked, ale to typ by tam prostě mělo být, ale na tom Skarnerovi to nešlo úplně znát. Takže dobrý zprávy pro Fnatic, ten Skarner pick zafungoval, ten Impale taky dopomohl k vítězství z tomhle fightu. Mara hodně daleko na té sidelance. Heretics to čtou, chtěli by Maru načapat, momentálně Oscar a Jun dělají takhle vyjazovače. Kdyby někdo tam chtěl humanoida sejmout. A nakonec Mara je ochráněn, Heretics investovali teleport od Wundra, takže zase malý zisk pro Fnatic. A Baron buff, ze kterého Heretics nemají vlastně vůbec nic momentálně. Jo, přesně tak. Tenhle Baron nebude úplně moc úspěšný, že jo, ty tier dvojky, tam máš jednu na botu, jednu na midlane, ale není to něco úplně dosažitelného, vzhledem k tomu, že Fnatic měli prostor na mapě, linky si nastavit, jak potřebovali. Alespoň pořád můžeš hrát hodně solidně na toho draka. Baron ti vyprší za minutu, drak je tam za minutu 30, takže budeš schopnej potenciálně zase narvat nějakou tu vizi do enemy jungle, jestli na to budeš hrát. Teď opravdu v tenhle moment dělají velmi dobrou práci, aby to neměli jich soupeři úplně nejjednodušší. A ta Ocean Soula bude mega dobrá tuhle hru, protože jak jsme mohli vidět v tom posledním fightu Barona, to bude většinu času front to back, že jo? Tady se nedostaneš úplně na ty carryčka z Vyro Flaket, no a Humanoid by většinu času měli zůstávat v bezpečí. A pak je to o tom, kdo rychleji vymlátí ty tanky. To se rychleji postará tu frontline a ten sustain z té Ocean Soul. To by Heretics přišlo dost vhod. Taký malý damage na Jankose. Razork štípe, jo. To je taky potřeba zmínit. Dva itemy, máš to, co potřebuješ. A takhle, že jo, Fnatic mají tři hráče, co rozdají velký, nevím, samozřejmě na druhé straně se ten Morde.
ale v rámci toho rýpě si myslím, že Razork půjde znát těch fight. Mm-hmm. Ta poukladánko se samozřejmě irrelevantní vzhledem k Varmogu a... Je to Varmogdyf. 30 vteřin čekáme do draka. Heretics nezískali s Baronem vůbec nic, ten powerplay je plus nějakých 800 goldů, takže získali si něco navíc i přes ty ztracený killy. Možná ještě tier 2, to by bylo fajn, na midu zase nějaká kontrola, nějaký peníze. A Zvajru to dokázal, na třech itemech je výrazně silnější než Noah. A Fnatic dál trpí na to, že nejsou schopní bojovat o tu vizi, kterou Heretics tvoří v jejich jungle. Samozřejmě Fnatic to nejsou silní, aby si mohli zvolit jen tak jakýkoliv fight. Naopak to se dá říct o týmu Heretics, kteří prostě do té prvé pětky rádi půjdou. Když mají ty paru spajky Oscar, face checkne dvojice hráčů. Zatím jde až teďka do deflamu Wunder. My nakonec toho Skarnera mohl domlátit. Oscar jste se hodně tenký, ale Wunder minimálně bude fightit s velkým množstvím životu. Oscar je dost low, Trimby najde ten nok na to Skarnera. Oscar umírá, s ním půjde dolů Yun. Dobrý damage od Razorka. I ten poke, který nachází humanoid. Trimby mu akorát doběhla je ultimátka a Fnatic jsou schopni získat aspoň jeden exit kill. A ty health bary Heretics nejsou zrovna nejvyšší. Jankos potřebuje ten healing z Varmogu, potom by to zase měl být pro Heretics v pohodě. Flaketa je má kytičku, může se dohealovat. Zároveň Zvyro má teleport. Takže pořád velká výhoda pro tým Heretics na životy, na hráče, kdy přijde ten teleport za malou chvíli. Zvyro bude v bázi a bude moci dá hledat tuhle situaci. Krab jde pro Heretics. Fnatic musí zkusit nějakou zoufalou situaci jenom ve třech hráčích. Jo, to by jenom mělo být. Jakmile přijal tí Zvyro a Fnatic zůstanou v té řece, tak tenhle korky jim absolutně namlátí. Mára ještě zkouší možná nějaký piercingerov, ale ne, to jenom na Zvyra, ani ne na toho Drakea. Fnatic přichází od draka a s tím Heretic získávají Ocean Soul, což by mohl být ten moment, kdy teďka ta hra je jasně na straně Heretics. Na midu ta výhoda dál roste, to jsou skoro 4000. Zvyro tu léru o několik cíl lepší. První drak padl pro Team Fnatic zhruba v půlce 6. minuty. I přesto je to v půlce 29. kdy Heretics získávají svoji soulu a tady ještě jednou ten fight. I Oscar byl odchycený, damage do něj šel. A potom překvapivě. No a Razorg Humanoid byli schopni otočit na Trimbyho. Ten tady přišel o svoji ultimátku v dost nešťastný čas a ten burst tam potom už na ní stačil. Že Fnatic nám ukázali, že i když to takhle pořádu, nebo samozřejmě není to nějaká astronomická částka, 5500 koldů, znamená, že pořád tvoje kerička to poškození budou dávat, ale hlavně jak začal ten fight, že jo, to všechno vyústilo z té vize, kterou se Heretics dobře zajistil v enemy jungle, to, že někdo z Fnatic prostě půjde do nějakého blbýho facechecku, to je tak trochu daný, že jo, když je ta vize takhle výborně vytvařena, byl to Oscar, a když je to Skarner, když je to ten hráč, který chceš facechecku a ten cash, tak i tak ti to zkomplikuje ten fight, jo. Tu situaci prohráváš. Fnatic teďka vytažení na midlane. Překvapivě. Wunder se připojuje. Fnatic mají pořád dobrý poke a ten range, ten jde na jejich stranu. A kolikrát i ten damage jakožto burst může být na straně týmu Fnatic. Protože Heretics mají obrovské možnosti, jak dávat konzistentní overtime takhle damage. Ale ta kombinace Varus, Brand a samozřejmě Ezreal dohromady, ta je brutální. Bohužel. Ten poke sám o sobě není tak relevantní díky té soule. A Wunder má nějaký flank. Trimby hodně zajímavý, Trimby bude hledat engage. Trimby najde pulveráž na dva hráče, ale ten follow-up tam úplně není. Heretics hodně dal jako impale. Ten je solidní, ale v backline je to Wunder, který se postará o Noah. Umírá Yun a s ním i padají celý Fnatic. Heretics přijíždí tenhle teamfight. Měli by se dojít pro třetí vítězství. A teda vymáčkli svůj maximum, protože překvapují, zaskakují Fnatic a jsou dobře v tom boji o tuto posmičku. Fantastická hra ze strany týmu Heretics. Tohle bylo velmi krásný na to, jak se jim vůbec nedařilo do téhle doby, tak v tenhle moment Heretics poráží Fnatic, doteď tým, který padl jenom pod rukou G2. A Heretics budou dotahovat Karmíny a budou podskakovat zbytku toho pole, které se snaží postoupit dál. A teďka na tvářích hráčů, na těch kamerách šlo vidět, jak si Heretics oddechli po téhle, protože věděli, že udělali ten náročný, ale velice důležitý, neli nutný krok, protože Fnatic pořád asi trochu hratelnější než G2, i když forma Fnatic samozřejmě má velice kvalitní ten split, ale jde vidět, že Fnatic si vybrali svou špatnou hru. Hlavně Mára, občas prostě takovou hru má, inkasuje gang, umírá v 1v1, dneska to humanoidovi nesedlo. Byla to těžká hra pro Máru, v tom Varus. Korky matchupu, který takhle byl zvolen, tak opravdu
jedna malá věc, jakožto ten první gang může klidně otočit celou tu situaci na jednu nebo druhou stranu. A to se taky stalo a myslím si, že v tom to byl Snowball a Mára tam musel buď to hrát přehnaně opatrně nebo zkusit riskovat, ale ty risky se mu bohužel takhle nepovedly. GG well played. No a možná nás bude čekat, Tome, víkend kvalitního LoLka v Lecku, nebo... Jo, by to super, bylo by to super. Já jsem hrozně rád, že Pale sestava, která má velký jména a která dokázala hrát dost dobře během jara, takže našla prostě hru, kterou vám můžu říct, ok, tady Heretic hrál suprově. Tohle byl fakt parádní výkon a i když nás trochu může mrzet, že prohrál Fnatic, tak pokud je Heretic hrál dobře, tak jsou tam hráči, kterým já fandím, nebo hlavně Jankosovi to přeju, protože Jankose nemít na Worlds nebo nemít třeba na tom sezónním finále. Worlds už je jako o kus dál, je hodně velký ale... stretch v tenhle moment. Zůstaneme u toho sezónní finále, tak to si myslím, že by byla velká škoda. Takže takhle pořád. I když mě mrzí ta prohra Fnatic, tak Fnatic ty výhry nutně nepotřebují. Já jsem rád, že Heretic nám konečně předvedli, že dokážou hrát dobrý LoLko, protože jsme se tom bavili a momentálně za ty 3 týdny Lecka jsme měli celkem 4 celky, který hrál dobrý LoLko a ty ostatní jako tam opravdu moc komplementů hledat nemůžeme. Jo, 4, když teda to mé přimouříme oči někdy, protože ani G2 tu nevypadali úplně dobře v tom prostředku, ale teď se na to těším a ty boje o playoff jsou takhle extrémně zajímavý ke konci a jestli všechny týmy ukážou podobný výkon jako Heretics, tak to ještě bude zatraceně zajímavý a komplikovat. Jo, je to tak, je to super, takže Heretics jdou na 3. výhru, připojí se takhle ke KC jako ten tým, který by mohl doplňovat tu top 4 a teďka jdeme na 2 celky, který mají po těch 2 výhrách, jsou to Giant X a jsou to Rogue. My samozřejmě budeme fanit GKSovi s Paťou a doufejme, že to zvládnou najít, protože GX této posmečce určitě chceme. Krátká pauza a za chvilku budeme zpátky s tímhle velice důležitým zápasem pro nás a co se týká celkově této posmečce.